Nektarinky, noky, nudle, řasy, nory, tak tohle všechno bylo na programu čtvrtečního vaření na rybníčku. Je jasné, že opět zvítězila zdravá výživa. Noky dneska budou jahlové, nudle rýžové, no a řasa nory, to bude takovým hlavním bodem dnešního večera, protože tam bude v několika provedeních. Jednak tady ochutnáme chipsy z řasy nory, to jsem ještě ani já nechutnala, takže to je takový nový produkt. Potom to budou řasy nory, které se jinak používají jak dekoraci, tak prostě do polévek, třeba, no a potom plátky, nory. Zdravé vaření přineslo tentokrát velmi atraktivní ochutnávku sushi. Vše bylo spojeno pochopitelně s ukázkou přípravy této japonské speciality. Tam vlastně speciální rýže, potom rýžový ocet, který tam nemá chybět, no potom zase potom wasabi, což je japonský křen, ve formě pasty nebo prášku se může použít. Sladkou tečku za říjnovým vařením udělal moučník. Luxusní tvarohovo-nektarinkový koláč jistě většina přítomných kuchařek vyzkouší ráda doma. Příští vaření s abecedou bude 15. listopadu a tentokrát je na řadě písmeno O. Předvánoční zastavení 13. prosince nabídne ochutnávku zdravého vánočního cukroví. Jak budou kurzy zdravého vaření po novém roce pokračovat, není v tuto chvíli vůbec jasné. Jedna z organizátorek projektu se totiž z veselí odstěhovala a náročnost celé akce nyní leží na bedrech Ani Cigošové. Ta by aktuálně ráda přivítala jakoukoliv pomoc z řad kuchařek a vyznavaček zdravého životního stylu.